Ne, já to chci od začátku. Já bych tě zhodil. A že bude nejdřív mikro, že? Nic tak, jak se mě nebál. Ano. No, ale takový, prostě ještě chápeš, ne? Takový ty sardinky, jako dinosaurus sardinky. Ty, že ještě měli na záru štipiny, ne? Až tu, že měli drápy, ne? No, my jsme se dinosaurama, a máme dinosaurus sardinky, ty. Ne? No, až po milionu let, že jo? A teďka jsem už umělo je vyprávět. No, zpomínej. No, prostě, tak nějaký mrzky se řekl, prostě, já to mám. Tak prostě dál. A prostě každý ještě se odpůl svojí cestičkou, tam je cesta doleva, tam je doprava, tam jdu rovně, víš. Tam je 30 stupňů tam jdu, ne? A to je kostý, ale ty moje na 10. hodině, víš, jaký dobrý ovoce. Já jdu se tam, ale už žádnou kutu, já tady prostě zůstanu a počkám, já se vledím. Tam se řekli oni. A prostě, ty ještě ty dělá tak. Tak začal jdu smutně na stromě. Já to bude dělat, prostě, no, to se dá, A pak jsme se velmi lét, začali kýpat, tak jsme se neumili a všichni ty choroby. Jednou se žili takhle bizonář. Já mi dělal vlastní oči. Já mám se doma ještě vidělník. Krve prolití, ne? Ale krve prolití, jak hledo, ty vole? Jdeme. Ty jsme zvolili na psychopatka, vole. Co na to napijem? Ne, ty lidi nezbali. Ty lidi se napijeli. A co to jestli? Ty lidi byli čuchat. Ty vole, ty koplu a čau, tak. Ale pořád byli čuchat. To prostě by se musel stravit. No máš do těho, mají všichni, ty vole, kopat. Jak si kážu dneska? No,
Proto to mi nedělá, když piju, ty vole. Bizon? Jenom já to říkám. Ale myslím si, že největší bizon byl cigán. Je to kdo? Je to pěvěření, ale to tak. No a co se to dělá? Jo, takže se bavíme o vývoji. Jo, takže byl homo sapiens, jo? Ne. No a počkej, já to lidi řekl, že já se nejím blbě, jak ještě já. Můj nás tím bude kotlej, co? To už nemůžeme chodit takhle. Tak si řekl, tak my budeme chodit takhle. A budeme píchat takhle. No a prostě tak. No a už jste začít pomalu, když bylo třeba pět najednou. A já začal kasit dřevo, že mám kamenáma do dřeva. Takže mám byli moc těžký, tak ho třeba zlomili. No. No a prosím, že mám dobrou kůru. Děkuju. Já jsem vám dobrou kůru. Já jsem vám dobrou kůru. Tak to máme rezavé. No, my jsme na to čekali celou dobu. Že by to něco jak cigání bylo. No, to jde na hlavě. A ty rozdílej to. Že by to byl... V té době by to byl fakt charakter. To je to cigání rád. No, prostě tak. No a jednou takhle. To už teda na dňouky západ, jo? To už bylo nějaký, to už bylo po Kristu. Jo, řekněme, to už takhle rozumím. No, kombojové, kdo to je kombojové? To ne? Jo, já to nechci mám teďka. To ne, to no, tak to já nechci to vypět. To je tím jako, že sveče máš, jo. A potom dělky západ. A dělky v západě. Já bych chtěla říct. Rudá tvář, bílá tvář. Ty si rudá tvář tebe nemám rád. Rudá tvář tebe nemám rád. Rudá tvář tebe nemám rád. Ty bys týklo tam. No voj, se kery, že jo, a tak. No a v tobě. Vymysleli. Ale jdi, to musíme zpět, to musíme pustit. Vypadali si lepšíme, jak si dáváme strážit. Stane na to. Dáme si, dáme si hodinku. Ale tedy ještě si to budeme nevěděli, jako si jde, jak se zpáje. A pak si nás říkaj, jo? A si teda s nima dáme tu fajčku. Popajčíme, uvidíme. To byly prostě písaní, které se dělali. To už nebylo, to už nebylo nic rovný. Já jsem tak si tady. První tanky.
použili. Tak jak je tam to Francie a tam je to je plejtonka, ty jo. Říkejte, ty jo, až třeba to lačí. No a počím. Tak to se začalo Já mám tyčku a sapienza. Já mám díru. Ale tak to spojíme do hromady. Ty máš nějaký transformers, ne? A ujeď. Tak já mám pak. Pak se začítat, to není podhodnotí. Jo. Že se začal bavit, ne? A pak jak gorila, tak je a prostě a pak tak to není prostě napravo. Ale prostě řekl, no rád, že to co asi no mé, ti prostě je prostě jak ty mají těčka prostě skoro, ne? Já bych to mám večka, ty mají super, a půl koblíko, ale zápěť je tyží, alda. Tak ten konec byl dobrý, no. Já si myslím, že dobrý tím, nevím. A jim se ještě chtěl vytrávit, kdyby o divoký západě. Nej o čemkoliv, no. Ale my si to přehrám, že to nemůžu, jo. Ale na divokém západě jsem se naučil, že vlastně. Mě tak. Mě dívka v západě už na jaký tam. A oni měli ty kosiny poslední co a teď ty jednou to se napíšlo vždycky, ne? No právě, že když kousili tekličky, víš to. Tak jedna jsem jim to kouzalo. Takhle závole nohy, takhle nohy, víš to. A pak zkoušel nějaký ty tečky, jako že si to. Občas jsem to povedl takhle. To pak má lidi. A někdo to pak uměl kudžetlý pek. No to byl oči trhem. No to zase se víc to. A který měl ty železní ty, ne? Ostruhy. Ostruhy, ne? A když ty ostruhy a prostě chtěl taky tak, jak ty kár, tak to chtěl tak rapatu. Tam dal. No tak to prosím, to tam prostě. To kurva, tak to sundá. A právě to kouzalo, už to před tebou kože. Tak. No to vlastně nebyly happy sáky, to byly starbursty, jo. Že starbursty kože, ne? To bylo zbyzonu ještě tehdy. No, ne. To už to bylo stát skoním. Ne, to bylo skoním, vole, ty narušťu. Ne, to bylo jasný. Tak to bylo by si tu, jsme se jí. A pak se já říkám, že vole, tak teď to se bude jmenovat bota. Značka bota. A pak značka tyhle. Kam ne? Značka tyhle. Pojď nějaký značky a takový značky. No a pojď nějaký sáčky. Taky napadne tyhle. Tyhle ale třeba i po 20 prostě kroužek 20 lží a kopali si tam. No a já jsem si tu sáčky. Ne. Já vlastně jak jsem si tu sáčky. Tak jsem se naučil rád kytar. Protože já jsem tam na tom divokém západě byl.